Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. V předchozích 5 kapitolách jsme se primárně věnovali Klosovu profesnímu životu a jeho peripetiím. Během něho vytvořil řadu nezapomenutelných projektů a právě o nich si povíme ve druhé polovině této série. V tomto díle se konkrétně zaměříme na ty nejstarší z nich. V zahradě jsem udělal několik málo úspěchů, protože ta služba taky kolem byla bezvadná. Mě to mrzí, dnes mě mrzí, že jsem vlastně vyšachoval několik jako ambiciozních tam holek, který taky s ním dělali, než jsem tam dostal. Jsem se tam dostal, jak jste říkal, přes toho pana Jiráka, ale fór byl v tom, že pojar měl roztočený ty medvědy a manželé Procházkovi, oba dva už zemřeli, ta Stáňa letos. Emigrovali, ty pro něj animovali 10 let a nemohli ho vystát, protože chtěli tvořit. Byli oba dva z ty loutkářské katedry. A Jarda Zahradník se zabil, takový talentovaný, co dělá z těch plastelín. Tak ty tři animátoři, který dělali pro toho, z těch čtyřech zbyl akorát ten Boris Masník a najednou se tam objevil člověk, který, vidíte, by to rád zkusil, jo. Tak prostě mi vlastně ta situace tragická pro něj, protože on najednou přišel o minimálně dva geniální spolupracovníky, který animovali výborně. Jako. Tak to mě strašně pomohlo. Nerad to říkám. No. Ale zase bylo to dobrý, protože jsem mohl zůstat u těch loutek. Když se rozkřiklo, že se bude dělat ta Trnkova zahrada s výtvarníkem Štěpánkem, ne s výtvarníkem Trnkou, ale že pojar bude dělat zahradu, tak ten pan Přeček, to byl takový člověk života, který po válce účinkoval v takzvané US Army nějaký, nebo jak tomu říkal, nevím, prostě rozvážel tu potravinovou pomoc americké armády po republice, jo. Já jsem pod... něco takového? Prosím? Nebyla to nějak urna nebo něco takového? No. V Budějovicích to bylo, ne? Já to právě nevím. A on jejich autem rozvážel, to bylo pro něj. To. A potom zůstal sám, bez dětí, bez ženy. Měl někde garzonku a většinou žil v tomto. Tak si představte, že přijdete do práce a on říká, paní Klost, pojďte se podívat, já jsem... On bude pojar dělat tu zahradu, jo? Tak já jsem tady u tratě, to byl trať na Norimberg, nebo říká, u tratě jsem našel senzační plech, pojďte, a vyřezal jsem tu, jak tam má Trnka, víte, na tou zahradou, tu kulatou mřížku, a to je krásný, že jo? To už měl vyřezaný v noci v tom plechu
rezavým, tak nádhernou tu mřížku. A druhý den jde kolem pojar jako, a říká, Slávečku, pojďte se podívat, já jsem, už jsem vám, prý budete dělat tu zahradu, já jsem vám udělal tu mřížku, jak dělal Trnka. Jo? A ukazuje mu to. A pojar tak na půl huby, dveře otevřený rukou a říká, no jo, to mám ale jenom na to, jak to hraje plastický a co ta, co bude v té poloplastické, to musí být to samý. Ticho, brznou dveře, pojar odejde. Druhý den, kde je pan Přeček? On jel na Barandovi, tam je taková sběrna, tam on hledá nějaký plech na tu druhou mřížku, aby byla stejná v tom. Za 2 měsíce se začne stavět první stavba. Jako. A ozve se, Emile, kde máš tu mřížku? Emil přiběhne, říká, tady je to, Slávečku. Říká, tohle to jo, teď já to potřebuju o takovejhle kus větší, prosím tě. Co blbneš? Žádný návrh, nic, objednávka, nic. A Emil zbalí ty 2 malý, jede na Barandov pro další rezavý plechy a řeže o polovinu větší. Pojar vymyslel, že veme toho Jana, kameramana dokumentárního, miláčka, nemůžu si vzpomenout, jak už točí jeho dcera, jeho žena, jsou v dokumentaristi všichni, Špáta. Jan, že natočí z 200-metrového filmu, 100 metrů, že natočí Špáta, to, co bude v reálu, živej pes a tak dále. A vyprávění pro Dášenku bude 100 metrů dlouhý, aby vzniknul večerníček. Čili aby to ve 2 lidech jsme těch 100 metrů natočili v normě, zatímco Špáta udělá celou polovinu. Jo? Čili na Barandově Bedřich všech těch 200 metrů natočil v kolektivu za měsíc. Aby jsme to 2 točili polovinu 3 měsíce třeba, nebo, takže nemohl plnit plán, ale tam to bylo tak, jdeme, no, tam to bylo zajímavé, no. Tam jsem udělal 5 z těch 5 dílů, asi 3 sám, to mě těšilo. U těch Dášenek tam to bylo dobrý, že jsem teda mohl jsem pracovat s bezvadnou, tou stavebnicí výtvarnou, kterou Pojar obstarával, ale už přesně vzhledem k tomu storyboardu. Věděl, kde budou detaily a tak. Věděl k tomu, jak třeba rukodělná kresba, jak se změní, když ji prostě chcete udělat v detailu, tak ji nemůžete ji, tehdy to nešlo, jako dát do počítače a zvětšit. Musel se vymyslet, jak to udělat, aby to bylo to samé, protože ta samý kresba perem v takovýmhle malým formátu a v takovýmhle velkým jej má jiný charakter a tak dále. To takový problémy. On všechno vyřešil tím, že upravil ten storyboard, aby to výtvarně sedělo. U něj to nebylo možné dělat tak, jako to dělali jiní výtvarníci, jako třeba ten kluk, když dělal papírkový filmy, teda jak on se tomu říká ploškový, tak zkušený jako animátor nakreslil tu stavebnici, někdo napnul papíry, okopírovali to na to jemně, tím, že to z druhé strany obtáhli tuškou, takže to bylo to. A to se dalo tomu výtvarníkovi, jako třeba tomu Skálovi na řadu dílů, udělal všechny ty jednotlivé fáze, nakreslil on, vybarvil, přelakovalo se to pak do holky, nebo jsme si to vystříhali, ohranili ty hrady, aby se ztratila ten střih v tom papíře, aby to byla ta kresba a tak dále. Ale se Štěpánkem to nešlo, ten by to nikdy nestačil přes neděli udělat 100 kreseb. Tak to dělali holky všechno. Jako.
Tak Pojar nakreslil na pauzáky všechny možné varianty, jak padá déšť a tak dále, předal. A my, ten, kdo dostal ten záběr, ten, který, tak už si to kontroloval v tom malým, říkal, tady bych ještě rád, pane Pojar, aby on vystrčil prdel třeba. A on řekne, jak si to nakreslete. Jako, občas tam hodil v oko, jestli to je v jeho, a to bylo teda od něj jako bezvadná práce. Za prvé, že jsme mohli dělat jen těch 100 metrů a druhých 100 metrů natočil špáta, ale toho já šíleně žeru, ten, jestli jsme mluvili o tom ozvučení toho obrazu, tak on šel k tomu obrazu už s tím zvukem. Když viděl dokument o starých babách, tak viděl, tohle to je jako ta Mahlerova hudba, jo? Tak si pustil tu Mahlerovu hudbu a vzal kameru a natočil ty baby přesně v tom, ne, že by bylo ale říkal už přesně, už ten obraz vlastně přizpůsoboval, ten reálný obraz pomocí té techniky přizpůsoboval té atmosféře. Jo. Úžasný. Jako. A ten říkal Pojarovi, jako mám 6 korun za metr jako kameraman a vy chcete, abych těch 100 metrů točil v perfektní dekoraci, v perfektní světlo, jako všechny věci upravené, jako stavba, jako z toho z konstruktivismu první republiky. Říkal, víte, a jak si představujete, že bych to jako dlouho dělal za těch 600 korun? Říkal, no tak za týden to máme, říká. Já ale potřebuji těch 600 za dopoledne. Říkal, tak co? Tak to vemte, hele, stržte tam ruku, vemte to štěně. Dobrý, tak teď ta miska, že jo. A normálně to za jednu frekvenci denní jeho produkční tam přišla a řekla Pojarovi, že to je teda docela dobrý, ale že tadyhle ten člověk nemůže týden dělat za 600 korun. Jako, když ještě ani není jasný, co z toho vystříháte, jestli to vůbec použijete a tak dále. Jo, tak to byla rána tomu Pojarovi, protože ten to chtěl mít jako třeba jako ilustrační nebo jako jednoduchý, ale vymyšlený už do posledního detailu. Prosím tě, s těma pata a matama, já nevím nic o tom, já jsem prostě tam přišel, musel jsem to dělat tak, aby to bylo rychle hotové. Všechno bylo zabordelené, bylo to jedno, protože to bylo za málo peněz.